jsem slíbila, dneska si uděláme perníkový chaloupky. A nebo když se vám nebudu chtít dělat perníkový chaloupky, tak můžete udělat jenom perníčky. Tak jo, tak jdeme na to. Připravený takový šablonky na přední a zadní část chaloupky, dvě strany chaloupky budeme potřebovat a dvě střechy. Ty se teďka přiložíme na těsto a obkrojíme to nožem. Do zadní části ukrojíme větší vířka, aby jsme ze zadu do chaloupky mohli přidávat svíčku. Nám chaloupka hezky svítila. A do přední části domečku můžeme vykrojit jako okýnko, třeba srdíčko, ale můžeme tam udělat okýnko, jaký chceme. My jsme si teďka vykrojili zrovna srdíčko. Na jednu stranu domečku chaloupky můžeme vykrojit okýnka, aby bylo vidět světlo ze svíčky. Tak já dělám třeba starodávní okýnko. Dělejte ty otvory trošku větší, protože ono při tom pečení se to zase trošku zmenší. Ale bych zapomněla na komín. Uděláme nějakou podložku, aby jsme měli chaloupku na co postavit. Tak a jdeme s plechem do trouby s prvním. A chaloupce si můžeme vykrojit pár třeba hvězdiček nebo srdíčka a potom to můžeme použít na dozdobení chaloupky. A teďka si potřebujeme udělat polevu na ty perníčky a já jsem si doskvrtla 3 dílky. A budu postupně přidávat mořskový cukr. Tak asi tak. A jdeme z vody. Tak máme nazdobíno, polova nám zaschla, tak můžeme chaloupku smontovat. Já ji lepím tavicí pistolí. Můžeme chaloupku ještě zasnížit. Tak chaloupka je hotová, už nám to svítí. A já budu držet pěstičky, aby se vám taky povedly. A když vám perníčky zbydou, tak co s nima, Vicky? Sníme je. Sníme je. Tak jo, tak se mějte krásně a ahoj. Thank you.